Strana 54, cvičení 3, přečteme si zadání. V první polovině obrázku je nakreslen zrcadlový obraz hodin. Dokážete určit, kolik je hodin? Takže tady na té levé straně je zrcadlový obraz hodin. Čili podle té osy já to jako překlopím a obtisknu a zjistím, kolik ukazují ty hodiny. No. Tady je devítka. Ta ručička velká ukazuje tady nahoru. Takže by to mělo být obtištěné takhle. To Ta je velká ručička. Malá ručička na dvanáctku a trošku doprava, takže na dvanáctku, ale trošku doleva. Takže je, no, jedenáct hodin. 50 minut, to je můj odhad. 11 hodin 50 minut. Podíváme se na řešení. Víjo, bezvadný. Tak, teď se ještě zkusíme další. Začnu od té velké ručičky, protože ta je jednodušší. Ta ukazuje přesně dolů na šestku, takže ta se vůbec nehne, ta se překlopí. A tady nahoru kousíček, asi tak do poloviny, malá ručička. Takže velká ručička na šestku, to je po, půl, že by půl desáté, devět třicet. Podíváme se na řešení. Jo. 9.30.5. Překlápět ručičkové hodiny a zjišťovat podle zrcadlového obrazu, kolik je hodin, je docela zajímavá úloha.